Ahoj, vítejte v Kataru na našem dalším turné, kde sedíme v krásné restauraci, dáváme si šišu před vystoupením a pochopitelně se to neobejde bez kouzla, že neskusíme. Máme tady Paťa, máme tady Zuzku, ahoj. Jsem tady já a máme tady našeho manažera Verču. Poprosím tebe, Zuzko, balíček karet. Každá karta je jinačí. Tvým úkolem je vyber si jakoukoliv kartu, ukaž ji na kameru, podepiš si ji, ukaž ji znova na kameru, dej ji do balíčku a zamítni. Ať vůbec nevím, která to, já se otočím zatím na Verču, dám ji také za chvíli úkol. Pak tady máme prázdný rámeček, který mezi tím Verča zkontroluje, jestli není něco podezřelého nebo tak. Rámeček na chvíli odložíme a necháme Zuzku vybrat kartu, podepsat. Ano, prosím, zamíchni to, jak bude štít, a až to bude všechno hotové, budu z karty na stůl a řeknu. Někde uprostředka toho balíčku je tvoje karta. Fajn. Rámeček. Projedu balíček a vezmu nějakou kartu. Strčím do rámečku. Předpokládám, že toto není tvoje karta, sedmička srdcová, protože tam není ani tvůj podpis. Nebylo to tvoje karta, souhlas. A zkusíme jedno velmi rychlé kouzlo. Já si učím zelení vodnici. To čo? Wow. Eso i s tvým podpisem. Souhlasí? No, tak to máš na památku, vy se mějte krásně a zdravíme domů. Ahoj!